Někdy v 80. letech 20. století mne napadlo podívat se, jak vypadá technický stav nejstarších rodinných filmů. Byl jsem dost překvapen, že filmy jsou doslova přeschlé a silně smrštěné. Promítnout takový film je dost obtížné bez jeho poškození. Rozhodl jsem se nejstarší filmy okopírovat. Navíc jsem zjistil, že ve filmu je dost míst a lidí, které jsem neznal. Domluvil jsem se s maminkou, kdy bude mít chvilku času, abych jí mohl ten film promítnout a ona by mi vše jako autorka filmu vysvětlila. Maminka měla totiž ve svých 83 letech denně plný diář různých setkání, přednášek, koncertů a zdravotnické osvěty. V domluvený den jsem přinesl k mamince projektor s filmem a kazetový magnetofon. Ten magnetofon měl zaznamenat údaje, které mi maminka řekne, abych kopii filmu mohl doplnit titulky. Maminka si nasadila dvoje brýle, sedla si ke stěně, kam jsem malý obrázek promítal a jedním okem, na které ještě trochu viděla, sledovala promítaný film. K mému překvapení maminka spustila bez přípravy téměř dokonalý filmový komentář. To nebyly poznámky typu tohle je tetička, tohle strýček, ale komentář. Během promítnutí prvních metrů filmu jsem se rozhodl, že musím vytvořit pravou zvukovou filmovou kopii s maminčiným komentářem, doplněným hudbou z maminčiných starých gramofonových desek. Abyste si alespoň trochu představili, co to obnášelo doma vyrobit zvukovou 16mm filmovou kopii, podívejte se, co k tomu bylo zapotřebí a nebudete se divit, že to trvalo snad 2 roky po večerech a přitom výsledek není zrovna na výši. Nicméně se mi podařilo snad zachytit v poslední chvíli něco, co by se jinak nenávratně ztratilo. K záznamu zvuku na film jsem použil po mnoha nezdarech poněkud pozměněný dávný pokus nazývaný zpívající oblouk. Vysokotlaká rtuťová výbojka, právě ji vidíte, jak startuje, byla umístěna ve světlotěsné skřínce na místě prosvětlovací žárovky budíče zvuku projektoru OP16. Její světlo prošlé štěrbinou se soustřeďovala mikrooptikou na film. Správná expozice se nastavovala pomocí vkládaných želatinových šedých filtrů. K tomu, aby rtuťová výbojka měnila svůj jas v rytmu zvukového signálu, sloužil tento 150W zdroj proudu, chlazený mohutným ventilátorem, který měnil zvukový signál na proměnný proud rtuťovou výbojkou. Na běžícím filmu tak vznikal systém čar, hustotní zvukový záznam. No, odborníky prosím za prominutí, k dokonalosti to má daleko, ale hraje to. K napájení 150W zdroje proudu byl tento usměrňovač 30 V 6 A s dvojitým LC filtrem, protože zvlnění napájecího proudu muselo být menší než 1/10%. Ještě se podívejte na dobový obrázek mé maminky u Niagarských vodopádů. Její indický kolega, lékař, jí galantně nese 3-kilogramovou filmovou kameru. Byl jsem přesvědčen, že komentář natočím znovu a technicky lépe, ale maminka za 3 měsíce po natočení technicky nedobrého komentáře odešla tam, odkud není návratu. Podívejte se, jakou práci dalo vytvoření zvukové filmové kopie doma, v předsíni a koupelně. A já jsem se, krom jiného samozřejmě, vrhnul na výrobu duplikačního negativu z nejstarších rodinných filmů. Znamenalo to u každého záběru na starém filmu zjistit, jak je každý záběr exponován
a okopírovat jej na odpovídající negativní materiál. Po vyvolání a usušení vzniklého negativu se na prohlížečce pomocí fotoodporu a ohmetru zkontrolovalo, zdali nejsvětlejší část negativního obrázku je v mnou stanovených mezích a zároveň i nejtmavší část obrázku musela být ve stanovených mezích. Byla-li jen jedna z hodnot mimo tolerance, musela se pořídit nová kopie tohoto záběru a třeba i na jiný materiál, který dané strmosti originálu lépe vyhověl. Musím se zmínit o jedné z mnoha lahůdek. Na pár metrech pořízených v Budějovicích u tety Evy měla maminka na negativu najednou korále troje. Bylo to způsobeno pohybem originálu během expozice negativu, protože originál byl značně smrštěný. Vidíte jedno políčko z tohoto filmu, kde černé perforační otvory patří negativu a bílé originálu. Jasně vidíte, jak byl originál smrštěný. Chtěl-li jsem originál okopírovat, znamenalo to vyrobit do kopírky jinou rotační clonu, aby expozice byla pouze v době pohybu drapáku zpět. Je-li na filmu přes 200 záběrů a každý se musel kontrolovat, nemusím snad nic dodávat. Když byl duplikační negativ celého filmu hotov, nastala kontrola, je-li negativ identický s originálem, není-li nic přehozeno, opravily se nejhorší fleky a celý negativ se okopíroval, takže vznikla němá pracovní kopie. Na té již byly vyrovnány rozdílné expozice originálu. K té měla maminka namluvit definitivní komentář. To ale již bohužel nebylo možné. Musel jsem tedy technicky upravit komentář, který maminka namluvila z patra do kazeťáku. Záznam z kazety jsem přepsal na pásek s rychlostí 19 cm za sekundu. Na tomto pásku jsem začal vystřihovat přeřeknutí, vymazával se mezi slovy a větami hluk projektoru a někde jsem i slova přidal. Předvedu vám kratinkou rekonstrukci stříhání záznamu zvuku, protože v době počítačů to bude zcela neznámá práce. Barevné pletařička je červené. Barevné pletařička je červeno-žlutá. Barevné pletařička je červeno-žlutá a kameny i krásně zbarvují výhrobně.
škoda, že to není barevné. Ta stařička je červeno-žlutá a kameny i krásně zbarvují od usazených nerostů. Škoda, že to není barevné, pan stařička je červeno-žlutá a kameny i krásně zbarvují od usazených nerostů. Tak to byl jenom kratinký kousek, pár slov. A jakou to dá práci? Páska, jak se vymazával hluk projektoru mezi jednotlivými slovy. Turistům svoje tance. Je to vodeň. Je vodeň. Tance. Odsuď sem je zapotřebí vymazat hluk projektoru. Zapne se záznam a pásek se přetáhne přes mazací hlavu. Odvádí turistům své tance. Je to, zdá se, jenom komerční záležitost. To byla pouze ukázka. Já vím, nebylo to vůbec kratinké. Bylo to nudné a zdlouhavé, ale myslím, že to bylo nutné. Ten magnetofon jsem postavil někdy ve svých 23 letech. Hotový sestříhaný komentář, vidíte ty slepky na boku svitku, jsem opět přepsal na kazetu, a to proto, že kazeta umožňovala snazší manipulaci a okamžitý start. Na synchronní magnetofonu označil tuškou místa, kam je zapotřebí zaznamenat odpovídající komentář. Po přepsání komentáře do odpovídajících míst na synchronním pásu jsem si vyznačil na synchronním pásu místa, kde je již komentář správně umístěn, abych mohl v těch místech na druhé stopě stlumit hudbu. Hudbu jsem vybíral ze starých standardních gramofonových desek, které maminka v roce 1932 přivezla z Ameriky. Úmyslně jsem se snažil nechat v záznamu šum starých desek, protože to k starým deskám patří. Když byl celý synchronní pás i se startovacími značkami hotov, založil jsem pracovní kopii i synchronní pás do strojů a zkusil, jak to vyšlo. No, měl jsem slzy v očích. Věřte, i s tak ubohými prostředky se něco povedlo a zdálo se mi, že slyším a vidím maminku, jak sleduje film a komentuje ho. Následovalo okopírování duplikačního negativu na nový, jednostranně perforovaný pozitivní materiál. Pod mě se již neexponovaný pás převinul, znovu založil do stroje podle přesných startovacích značek a na kraj filmu se pomocí rtuťové výbojky zapsal smíchaný zvuk z obou stop synchronního magnetofonu. Vyvolávání pozitivu po 60-metrových kusech byl velký nervák, ale povedlo se. Vznikla filmová zvuková kopie s obrazovou frekvencí 16 obrázků za sekundu s optickým hustotním záznamem zvuku. Jak ve filmu maminka říká, filmu chybí posledních 10%. Mám někdy pocit, že filmu chybí místy i víc, ale jednou se musí říct dost, to bych nebyl nikdy v životě hotov. Je to asi technická rarita. Při této obrazové frekvenci je to první můj zdařilý film a také poslední.